Pod vedením Markéty Bodenkové a Markéta je stejně tak i choreografkou. Jako supermani, Aerobic Studio Orlou Dobříš, krásný se to mění, možná od podlastu a z hlasů, nevím, asi to byl sever, jak se potom někdo na to nezabije. A my se pojďme zeptat, jak to vypadalo? Jako energie naprosto luxusní a kdybyste se potom podívali po vaší, nebo kdybyste stíhali se podívat po vaší pravý straně, tak polovina diváků na vás koukala s otevřenou pusou a myslím si, že zaslouženě.